Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hráčské divize. Já jsem Rao Protektor a v dnešním videu se podíváme na legendu, známou jako Gragas. Gragas je mým, co se týká příběhu League of Legends, přeci jenom mezi všemi těmi úžasnými hrdiny, záporáky, bytostmi, co tvoří vesmír a bytostmi s neskutečnou mocí, se někde vzal chlápek, co vaří pivo. Ale i přesto Gragas dostal dodatečný příběh a my se tak na něj dneska samozřejmě podíváme. Ve vánočních časech také můžete čekat i další speciální videa, anebo videa, která už jsem sliboval dříve. Už ale nebudu dále zdržovat, vy se pohodlně usaďte a pojďme na to. Jediná věc, která Gragas se zajímá více než boj, je chlast. Pohání ho neutuchající žízeň a neustále tak hledá ty nejlepší a nejsilnější přísady do své destilační kolony. Je to impulzivní, nepředvídatelný a hlučný jedinec, který poráží půl litry stejně snadno jako své nepřátele. To vše dělá s pití s ním docela riskantní záležitost. Gragas miluje dobré pití a díky jeho postavě je neschopný se pořádně opít. Jedné noci, když už byly vypité všechny sudy, ho napadla myšlenka, že by si sám mohl uvařit své vlastní pivo, díky kterému by se konečně mohl opít. Pátrání po surovinách ho nakonec přivedlo i do Freljordu. Hledal tam totiž arktickou vodu pro svůj recept a procházel tak neprozkoumané ledové pustiny. Jednou se tak ztratil ve sněžné bouři a schoval se v obrovské a hluboké propasti, ve které ale nalezl dokonalý střípek ledu. Nic podobného nikdy v životě neviděl, ten střípek, krom skvělých vlastností, dával pivu ještě jednu vedlejší vlastnost. Nápoj byl vždycky v ideální teplotě pro pití. Vydal se tak do civilizace, aby se podělil o skvělé výsledky své práce se světem. A ironicky první setkání, které Gragasovi opilé oči našly, měl do budoucna utvářet Freljord. Narazil totiž na zástupce kmenů, kteří vyjednávali spojenosti s Ash, přičemž to nevypadalo zrovna dobře. Ash uvolnění v podobě Gragase docela uvítala, ale zástupci kmenů byli naštvaní a začali mu nadávat. Gragas si to samozřejmě se svou povahou nenechal líbit a strhla se ta karavačka, která je od té doby součástí freljordských legend. Když se po roce všichni probrali, tak Ash navrhla radši přípitek. Jejich horkokrevnost skladilo Gragasovo pití a kmeny se i tak díky tomu domluvili na spojenectví. Gragas byl prohlášen hrdinou, ale i tak se mu stále nepovedlo dostat se do stavu opilosti a tak se znovu vydal do tundry, aby našel ingredience pro nejlepší pivo na Runeterře. To je tedy základní příběh Gragase, ze kterého jsme se dozvěděli prakticky vůbec nic, až tedy na to, že je Gragas neschopný se opít a že čirou náhodou pomohl Ash s její diplomací. Teď se tedy ještě podíváme na jeho dodatečný nový příběh s názvem Zasloužené spropitné. V horách mezi Freljordem a Demácí není moc práce za peníze a spíše zde funguje jakýsi výměnný obchod. Jenomže Aegilova sestra se narodila neduživá a proto tak jejich rodina potřebovala peníze, aby se o ní mohla postarat. Aegilův otec se dohodl s jeho strýcem a Aegil se tak měl stát sluhou v krčmě svého strýce, aby mohl získat peníze pro jeho sestru. Jedné noci, rok potom, co začal pracovat v krčmě, dorazil dav zákazníků těsně před zavíračkou. Dovnitř tak vešel dav mužů, přičemž jeden z nich šel hnedka k baru. Mluvil o tom, že jim brzo přijde zákazník a tak se ptal, jaké je zde pití. Strýc jenom ukázal na lístek, kde bylo 12 typů piva, což bylo velice působivé na tuto oblast Demácie, i když stejně si všichni pánové nakonec objednali to nejlevnější pivo. Aegil, i přesto, že pivo nikdy neokusil, věděl, že není zrovna moc dobré, díky čemuž bylo samozřejmě také velmi levné. Aegil tak šel dozadu, aby piva připravil, přičem si v hlavě přemítal, jak velké asi dostane z hostů spropitné. Slyšel, jak někdo vyšel dovnitř a šlo poznat, že to nebude nikdo malý. Poté tak opět vyjel do hlavní místnosti z pivy. Do místnosti přišel na ten největší muž, kterého kdy viděl. Muž byl obrovský a měl po sobě i jizvy, které ukazovaly, že už si zažil pár děsivých bitek. Muži, kteří přišli před ním, se ho ptali, jestli je to on, Gragas. Gragas jich ale zatím nevšímal a pouze se koukal do nápojového lístku, přičemž kupci řekl, že si chce nejdříve koupit pití. Aegil tak začal rozdávat piva, přičemž Gragas mluvil s jeho strýcem. Ptal se ho, co je to kartenský květ, ale to bylo jenom jméno pivovaru. Aegil mezitím rozdal všechno pití a tak čekal na své spropitné. Kupec si ho ale vůbec nevšímal, protože hleděl na Gragase, který mezitím řekl, že si dá sluno zlatého portýra, protože ten je prý velmi vzácný. Poté si sedl ke kupci, který se začal bavit o šurimském zboží a ještě odehná Aegila bez toho, aby mu dal jakékoliv spropitné. Aegil tak šel dozadu do pivovaru, kde se jeho strýc vztekal, protože to pivo, co si objednal Gragas, nemají. Vlastně ho nikdy ani neměli, protože si jeho strýc nemůže dovolit taková piva skladnit a má je na lístku jenom proto, aby to lidi ochromilo, přičemž když si to někdo objedná, tak něco prostě smíchá, protože to stejně nikdo nepozná. To samé teď hodlal udělat pro Gragasa, i když Aegil z toho měl trošku nervy. Pivo tak bylo nějak namícháno a Aegil to měl donést ke stolu, u čehož se měl tvářit jako by nic. Jak Aegil přicházel ke stolu, tak se však se baví o tom, že Gragas potřebuje svůj recept něčím vyvážit a tak chce s kupcem uzavřít obchod.
Kupec si tak vytáhl skřínku, která byla celá pokrytá zlatem. Angel nikdy neviděl nic cennějšího a bylo mu jasné, že to má cenu 10x větší jak celá tahleta krčma. Ve skřínce měly být azyrovy slzy, což je prastaré šurimské koření, které prý bylo používáno ke kořenění médoviny pro samotné císaře. Kupec to sehnal, jakmile se dozvěděl o Gregasově cíli uvařit to nejlepší pivo a ty slzy prý stojí celé mění. Angelovi najednou došlo, že jestli někdo pozná, že mu umíchali něco jiného, tak to bude právě Mr. Pivovarník. Chtěl tak s pivem odejít, ale Gregas ho stačil vzít. Zluboka se napila, šlo vidět, že není nadšený. Přičem svým pohledem zamířil na Angelova strýce. Angel se bál, ale Gregas svoji nelibost nedal zrovna znát a šel zkontrolovat to nabízené koření. Jenomže, jakmile si čuchl, aby ověřil, že jsou to azyrovy slzy, tak Angel okamžitě věděl, že se ho kupci snažili také oklamat. Jedno oklamání by šlo nějak přejít, ale dvě už ne. Gregas se podíval na Angela, což byl signál pro to, aby uskočil. Gregas se pak postavil a všichni strážní kupce si připravili své zbraně. Angel viděl pak jenom útržky té bitvy, ale viděl, jak Gregas chytil utíkajícího kupce a o strážné se postaral pomocí sudů, které proti ním poslal. Jeden strážní ale zůstal a hodlal Gregase zasáhnout. Ten ale pod něm jenom hodil sud, který odpal jak strážného, tak také stěnu za ním. Angel pak vylezl ze svého úkrytu a viděl, jak Gregas drží kupce, přičemž ze skřínky sypal jakýsi šedý prach, který nazval prachem mumie. Poté si zavolal Angela k sobě. Ten tak opatrně přistoupil, protože se bál, že mu Gregas něco udělá. Gregas mu jen řekl, že do toho piva, co mu dali, nemají dávat tolik forsina a také pak podal Angelovi zlatou skřínku jako dýško. To je tedy i dodatečný příběh Gregase, ve kterém jsou hlavně ukázány jeho rozpoznávací znalosti různých piv a ingrediencí, přičemž nám i více ukazuje, jak se dokáže prát. Gregas je už dlouho vtip v rámci příběhu a neřekl bych, že to nový dodatečný příběh zrovna mění. Ale také bych rád dodal, že i přesto, že je Gregas příběhově vtip, tak je to ten nejlepší vtip, který v LoLku máme a já jsem za ně opravdu rád. Pokud se vám tak video líbilo, můžete dát like a pokud se vám líbí i má tvorba, tak i odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. Po případě dejte follow na Instagram, kde jsou asi nejaktuálnější věci, pokud jsou změny ohledně videí. To je pro dnešek vše a do příštího videa. Čus.